už jenom stručně zmínila, pokud se slyšíme se všemi, že samozřejmě součástí dotazníku byla další problematika nebo další okruh, který ministerstvo zahraničních věcí také velice zajímá, a to bylo šíření dobrého jména České republiky v zahraničí. Já bych se tady s dovolením, protože už čas nás skutečně tlačí, zmínila ten první řádek, který mne osobně při vyhodnocování těch dotazníků velmi dojal, protože ve spoustě odpovědí se objevilo, že šířím dobré jméno výchovou dětí osobním přístupem a způsobem života. Což samozřejmě vedle všech těch dalších aktivit, jako jsou spolkové činnosti, podpora výuky a tak, je vlastně možná ten úplně největší základ. Můžu poprosit ještě o ten další slide? S tím šla ruku v ruce i otázka, jakou podporu ze strany České republiky byste v této činnosti vítali. Já bych si teď dovolila upozornit všechny hosty, protože nás je 19:29, 19:30. Pokud se již chcete odpojit, můžeme teď už dále o těchto problémech nebo o tomto okruhu diskutovat neformálně. Posledním slidem, který by nám zbýval k prohlédnutí, byly dotazy, které budou předloženy mezirezortní komisi. Ty tak jako tak budou zpracovány a můžeme ale nicméně o nich, jestli chcete, diskutovat. Jak jsme řekli na začátku, snažili jsme se teď na ty slidy vybrat pouze ty jakoby buď nejčastěji se opakující věci, anebo věci, které byly nějakým způsobem, nebo odpovědi, které byly nějakým způsobem originální. Čili děkuji všem za pozornost. Pokud se chcete odpojit, můžete se volně odpojit. Pokud chcete pokračovat v diskuzi, navrhuji ještě věnovat společné debatě posledních 30 minut. Tam bych ráda zmínila v podstatě citace z toho dotazníku. Svou prací propagují kvalitu českého vzdělávání, aktivně vysvětlují výhody českého vzdělávání a otevírám tak dveře ke skvělým pracovním příležitostem dalším českým vědcům, což byl 30-letý respondent. A nebo samozřejmě velmi zajímavý podnět, realita v podstatě, působím na francouzské ministerstvu financí a svou každodenní činností pomáhám osvětovat francouzským protějškům českou pozici při vyjednávání v EU. Respondent 42 let. A třetí zajímavý názor, pokud používám kvalitní český výrobek, upozorňuji na to, že je to český výrobek, respondent z Německa. Otevřela bych tedy diskuzi na toto téma, pokud se k ní chcete nějakým způsobem vyjádřit. Můžeme dát pryč slide, aby nerušil. Myslím, že to jsou, že v podstatě to, co jsem teď citovala, už jsme z těchto okruhů už jsme se dotkli, už jsme je svým způsobem nakousli v různých oblastech. Nikdo se do diskuze nehlásí? Pokud ne, tak v tom případě můžeme přejít na ten poslední okruh a to byly v podstatě výběr z reálně položených otázek mezirezortní komisi. Ano, děkujeme. Zajímavý podnět, bylo by skvělé zveřejnit někde souhrnné statistiky o počtech českých občanů v zahraničí a také počty lidí hlásící se k českým kořenům, protože to není asi jedno a to samé, ideálně rozdělené podle jednotlivých zemí. Také by bylo dobré porovnat oficiální čísla s reálnými odhady. Nevím, jestli toto je, to by možná byl dotaz právě na paní docentku Jánskou, nevím, jestli toto je mimo jiné součást taky toho jejího výzkumu. To, co jsme teď před chvíli diskutovali, byly, jak jsem říkala na začátku panu Wienerovi, byly to skutečně často se opakující dotazy na vysílání České televize do zahraničí. Krajané také pociťují určitý zmatek ve statutu takzvaného trvalého bydliště.
A pak bylo zajímavé, že se tam objevilo několikrát třeba nabídka pomoci. Tady si dovolím taky ocitovat. Narazila jsem na článek, kde chcete rozvést možnost psychologických poraden zdarma pro krajany. Jako to terapeut bych měla zájem se zapojit do systému, jak to probíhá, co je potřeba. No a samozřejmě Češi v zahraničí vyjádřili spokojenost, že se o jejich názory, o jejich problémy někdo zajímá. Takže tím pádem bych otevřela diskuzi, jestli někdo chce k tomu něco dodat. Prosím, můžeme odpojit slide, aby jsme viděli. Odpojila se nám zhruba asi 14 participantů, dalších 51 stále zůstává, takže předpokládám, že možná se chcete nějakým způsobem vyjádřit. Nevím, jestli pan Krátký se hlásil do diskuze, anebo jestli ta pacička zdvižená, tak dobře, výborně, jestli ta pacička zdvižená tam zůstala z předchozí debaty. Výborně, už se slyšíme. Tak se slyšíme. Já jsem rád, že tady vlastně zaznívají i velice podobné otázky, které jsme obdrželi vlastně během té středeční nebo před tou středeční diskuzi s panem ministrem. Vlastně se vás jako by mezi na to své nejbližší okolí. Pardon, nevím, jestli nás slyšíte, ale velmi špatné připojení. Aha. Je to lepší? Není to lepší, zkuste možná znovu zopakovat, co jste říkal, protože myslím, že většina z nás vás vůbec neslyšela. Že jsem velice rád, že krajané se zajímají o, nejenom o ten stav té krajanské obce v tom svém bezprostředním bydlišti nebo v té své zemi, ale že je zajímá, jakým způsobem žijí krajané v jiných částech světa. A já sami samozřejmě jakoby ministerstvo zahraničních věcí, tak se snažíme, nebo je to jedno z tím hlavních úkolů, byl vlastně v tom letošním roce, kdy jsme dávali dohromady nový plán financí, vlastně zjistit, kolik Čechů ve světě žije a přibližně teda samozřejmě i v těch skupinách občanů a neobčanů. Samozřejmě, že mnohem více je českých neobčanů ve světě, protože ta česká krev navazuje na různé vlny české emigrace, která začíná už ve skutečnosti někdy v druhé polovině 19. století a kterou dokážeme nějakým způsobem ve světě identifikovat. A ty odhady my samozřejmě máme, jsou to odhady, protože víte dobře, a už jsme se toho dotkli, nikde na světě nejsou jednotná pravidla ani statistiky, které by říkali, jakým způsobem a kdo je povinen se ke kterým kořenům hlásit. Je to samozřejmě, platí to o Spojených státech amerických, kde máme drtivou většinu, když to řeknu, české krve. My ty odhady samozřejmě máme, takže já mohu jenom odpovědět velice stručně. Odhadujeme, že vlastně v zahraničí máme více než 2,5 milionu lidí. Ta letošní revize, kterou jsme dělali z odhady našich zahraničních úřadů a konzulátů, dokonce ukazují, že se pohybujeme někde až ke 3 milionům, to znamená 2,5 až 3 miliony. Pan ministr během středeční konference, myslím, že hovořil o 2,8 milionech lidí, což si myslím, že tak nějak odpovídá té realitě. Co se týká občanů, tak tam je to trochu někde jinde, ty čísla. My jsme si jisti, že máme v zahraničí více jak 500 000 lidí, ale spíše, aspoň podle těch samozřejmě statistik, to bude něco kolem 700 až 800 tisíc. Neříkám teďka úplně, jaký je profil, protože to jsou samozřejmě další jakoby údaje, ale tyto údaje se dají ověřit, já bych to řekl, různým křížovým ověřením s jinými daty, se kterými jsme jako ministerstvo zahraniční pracovali. Takže já bych to řekl, 500 000 je jistý, ale pravděpodobně jde o čísla občanů v zahraničí větší, odhadujeme kolem v podstatě 700-800 tisíc minimálně.
Ale jestli budou chtít tito občané volit, to je samozřejmě druhá věc. Ono to je samozřejmě spojené i s tou naší zkušeností. Zatím mohli volit občané pouze z velkých hlavních měst, kde byly naše velvyslanectví nebo generální konzuláty. Ti, co bydleli mimo tento dosah, bych to řekl, dosažitelnosti, tak se samozřejmě ani do těch zvláštních seznamů voličských na úřadech nezapisovali. A to také vlastně i trošku potom odpovídá i tomu profilu toho voliče, který vlastně zatím ty zahraniční hlasy do České republiky přinášeli. Jsou to samozřejmě lidé, kteří volí ve velkých evropských a světových městech, takže je to podobný profil voliče, jaký byste našli v Praze. Ale tím pádem, že by se vlastně jakoby rozšířilo to portfolium toho volebního hlasu i do menších měst a krajů, tak myslím, že bychom jakoby přivezli mnohem variabilnější voličský profil ze zahraničí. Ale to jsou jenom teda takové ty věci, které se případně týkají toho hlavního tématu, který bychom chtěli ještě společně se Senátem v letošním roce a minimálně teda na začátku příštího nějakým způsobem posunout tak, abychom dokázali vlastně těm krajanům věnovat tu pozornost pro parlamentní volby v roce na podzim v roce 2021. Všechno má svůj kalendář, není času na zbyt, takže prosím, a to je opět to, co říkal pan Bísek, ta iniciativa musí přijít zdola. My jsme ministerstvo zahraničí, jsme vláda, která svým způsobem dokáže vám podat pomocnou ruku, ale ta iniciativa musí především zdola. A vím, že vlastně i ten, jak bych to řekl, ten mediální prostor v České republice je třeba o něj bojovat, abyste vy, kteří nejste fyzicky přítomní v České republice, ten prostor měli, aby vůbec ta veřejnost česká se o vašich životech a o vašich osudech v zahraničí dozvěděla. Jste téma, já si myslím, že to je velice zajímavé téma, spousta z vás má velice zajímavé životy a zajímavé, jak bych to řekl, odborné profily. A myslím si, že toto je téma přesně, které je třeba v České republice představit. Děkuji. Děkujeme mnohokrát. A já předávám slovo paní Semcové, která se přihlásila do diskuze. Dobrý den, zdravím vás z Kanárských ostrovů. Ráda bych se vrátila k programu o kulturní reprezentaci České republiky v zahraničí, kde mohu najít informace o tomhle programu, který, jak jste řekla, není dostatečně znám, a kde mohu třeba vyřešit nějaké specifické problémy, protože já mám program, který už běží 2 roky pode mnou jako fyzický vadel. Už jsem se dostala třeba i do Národního muzea v Madridu, protože jsem absolvent konzervatoře zdejší španělské a už se to trošku rozrůstá, takže bych ráda i třeba věděla, kam se mohu obrátit nebo s kým mohu spolupracovat. Jestli chce reagovat pan Krátký, protože informace o programu určitě visí na stránkách Ministerstva zahraničních věcí. Dobrý den, určitě. Přesně jak říká paní Jiroska, informace najdete na v stránkách Ministerstva zahraničních věcí. Já myslím, že i kdybyste dala do vyhledávače program Českého kulturního dědictví, tak vám vyhledávač asi najde v nějaký smysluplný odkaz, ke kterém se vlastně proklikáte na to podstatné. Co se týče té podpory, tak samozřejmě ta podpora se poskytuje spolkům, nikoli teda fyzickým osobám. Jo. To je třeba rozlišovat, ten program je směřovaný na spolky, pro rozvoj jejich společné kulturní činnosti v zahraničí, ale já vím, že na těch Kanárských ostrovech, myslím, že v letošním roce v březnu jste, myslím, otevírali honorární konzulát. Ano, já jsem tam zrovna zpívala. A byl tam na návštěvě i, myslím, že pan náměstek Smolek, takže on mi tu informaci přivezl, určitě budeme rádi, my vás strašně rádi zaregistrujeme jako nový spolek, každopádně po každé takovéto zahraniční cestě, tak vždycky máme nové spolky. Letos jsme vlastně po únorové cestě do Velké Británie měli od českých studentů hned 3 přihlášky, jedna přišla z univerzity v Manchesteru, druhá z univerzity vlastně v Oxfordu a třetí, myslím, že to byl King's College z Londýna, takže nebo Imperial College. Takže rádi zaregistrujeme i váš spolek, pokud dáte dohromady, no to není moc práce, ale je to třeba zaregistrovat jakoby spolek na Kanárských ostrovech, zvlášť pokud tam máte honorární konzulát, tak určitě se vám tam bude dařit, vy tam děláte spoustu akcí, já vím, že tam děláte i nějaký ples, myslím, jestli se nemýlím,
nebo jste měli... Ale výborně. Takže říkám, to jsou takové ty iniciativy právě ze zdola. Ale pokud budete mít jakoukoliv dálku, já vás odkážu na mail underscore špatně vás slyšet. Spodní pomlčka krátkým zadnáč. Není vás slyšet. Jméno Jiří? Není vás slyšet. Já to napíšu na, já to nazdílím na... Děkuji. Já to nazdílím na to. Děkuji. Děkuji. Hlásí se někdo další do diskuze? Paní pardon. Dobrý večer, milá Čeřevská, Ukrajinské spolupovnické Čechu Ukrajiny. Já podporuji názor pana Jiří Krátkovka, že jsou rozdíl problémy krajan občan a krajan neobčan. Protože jsme tady většinou krajané neobčany, tak já bych chtěla takovou o tom, že možná udělat, pokud je taková možnost udělat pro podporu krajem neobčanů, no řekněme tak, kartu Čech. To jsou taková skupina výhod, který bych mohl mít krajan, jako, který nebude volit. Například prostě ta analogie je u Poláku, tady v Ukrajině velká skupina Poláku, tak oni to mají a vždycky porovnávají, že u vás to není a my to máme. Například, že krajan může jezdit do České republiky a dělat, například jde do muzeuma a neplatí, má nějakou výhodu v tom. A že může připojit do historie, do kultury v něčem. A proč bych to potřeboval? Protože například, já takhle řeknu, že kvůli té podpoře, kterou máme každý rok, funkcionujeme, to nám moc pomáhá. Ale vypadá to tak, že finanční podpora, kterou nadává to, myslím, že to nadává ministerstvo vnitra, krajanům z Ukrajiny, kteří si chcí přestěhovat do Ukrajiny, ona je víc než krajanům, který zůstávají. Tak to vypadá tak ze strany Ukrajiny, že víc podporují ty krajanů, kteří odjíždí a někteří zůstává. Tak proto prostě chci říct, že no, myslím, že bylo by nějakou takovou výhodu pro krajan ne občan, a kteří zůstávají v Ukrajině a samozřejmě dělají mnoho pro to, aby o České republice věděli tady víc. A protože opravdu my jsme první Češi, se kterými se známí Ukrajinci. Děkuji. Dobrý den. Já si právě úplně nejsem jistý. Slyšíme se? Já si úplně nejsem jistý, jestli jsem dobře pochopil tu otázku. Vstupy do muzeí například v programu pro naše krajany, ale kde? V Čechách nebo na Ukrajině? Ano, v Čechách. Tak když přijede krajan například do Národního muzeu a proto díky tomu, že má tu kartu Čecha, řekněme tak, tak on může jít tam například zadarma nebo má něco zvýhodněné. Díky tomu dostává nějaký větší znalosti o svých předků. Pochopte, že já jsem šestá generace Čechů, kteří se sem přestěhovali. To jsem se říkal, že 150, to historicky, to není ta moderní vlna. Moje děti už je sedma. Takže například, když ta sedmá generace přijede a něco, které zůstane tady, ale chci tady šířit dobré jméno České republiky, on přijede do České republiky a půjde tam do nějakého muzeum a dozvědne něco víc, tak on pak to bude šířit tady v naše zemi. Dobře, tak já jsem nechal e-mail, můžete, ve skutečnosti to by byl spíš námět právě na tu mezirezortní komisi, protože samozřejmě věci jako
vstupy do muzeí, tak to buď teda spadá do pravomoci buď ministerstva kultury, anebo teda samozřejmě například magistrátu Prahy a tak dále, což je trošku širší, bych to řekl, aspekt než pouze jakoby ministerstva zahraničí. A já to beru jako technickou poznámku, jako možnost. Vy říkáte, že to vlastně Polsko a Ukrajina mezi sebou takovéto dohody mají. No, samozřejmě je trochu, vy určitě dobře víte, že vlastně Polsko a Ukrajina mají vlastně tady v té oblasti, sdílejí poměrně velikou oblast spolupráce, protože ať už Ukrajinci v podstatě v Polsku, anebo vlastně ty polsko-ukrajinské vztahy vždycky hrály poměrně velice důležitou roli i v geopolitickou vůči se vymezování vlastně toho v tom prostoru vůči Rusku a tak dále. Takže ono to je samozřejmě trochu, to je taková ta blízkost skutečně národní dvou národů, Poláků a Ukrajinců, která je možná asi v takových číslech, kde vlastně ty vlády mají skutečně uzavřené nějaké možná reciproční dohody mezi sebou. Ale děkuju za ten termín a za ten nápad. Proč ne? Můžeme to zkusit nakonec. Všechno se musí zkusit, pokud to má fungovat. Jo? Děkuju. Děkujeme. Tak já bych dala prostor poslednímu dotazu nebo poslednímu podnětu, jestli někdo se chce ještě připojit, a jinak bychom se asi rozloučili. Hlásí se ještě do diskuze. Nevím nikoho. Chtěla bych si říct pár slov na závěr. Pár slov, myslím, na závěr za nás shrne Iva Valkusová. Já bych jenom, nevím, jestli jste všichni viděli ten příspěvek na téma korespondenční volby, kde náš kolega Ondřej Kubánek napsal, že bych chtěl dodat, že my všichni jsme prakticky chodící reklamy v zahraničí na Českou republiku. A to je právě ten důvod, proč bychom měli možnost se bez jakýkoliv problémů zúčastnit voleb. Myslím si, že to pěkně shrnulo minimálně tuhle kapitolu. A pokud už se nikdo nehlásíte, tak bychom poprosili Ivu Valkusovou o závěrečné slovo. Čas naší debaty se naplnil. Já vám moc děkuji za podnětnou diskuzi. Jak bylo avizováno, výstupy dotazníků budou předány Mezirezortní komisi pro Čechy žijící v zahraničí. Ještě před ukončením debaty bych ráda připomněla, že dotazník bude stále k dispozici na našich stránkách českadiaspora.cz nebo na našem webu. Výsledky dotazníku zveřejníme tam též, hned asi nám to podaří dát dohromady tak, aby jsme to mohli poskytnout všem. A jinak si myslím, že za nás je to všechno. Ještě jednou moc děkuju, že jste se zúčastnili. Přeji mnoho sil v této náročné době a doufám, že přijde opět čas, kdy se budeme moct sejít taky osobně v rámci nějaké debaty, třeba v Senátu, jak to probíhalo dřív. Takže se budu moc těšit a všechny zdravím. Naschledanou a děkujeme.